Takže čau, já jsem Petr z Gaming to TV a já vás vítám u hry Rust a blbnu. U hry Raft už z toho celý blbnu, takže a mám nový mikrofon, takže bude jako lepší zvuk a tady mám a tady to je mažu, OK. A založíme si nový svět a bude to takový kratší trošku videjko. Protože to bude takový, jestli se vám ty hry na počítači budou líbit, tak se ho pojmenujeme, jak bychom se ho mohli pojmenovat. Tak třeba pojmenuji si ho Gaming Crate. Vytvoříme si. A už se nám načítá svět. Konečně, joj. Tak. Takže zapnul se nám světík. Tady je náš žralda a odkud plujou ty věci zase. Podle mě budou plout od tamtuť. Od tamtuť budou plout. Typuju, jen tak typ, jo. Protože zatím žádný nevidím, takže mi to přijde takový nějaký divný. Tady už. Takže plovou tady odsaď, OK. Asi chytím nějaký tcheče, což je si... Budeme tomu říkat palmový listy. OK. Si počkám na tenhle barel. Ach jo. No nic. Cvak. Hezky pěkně. Tak. Hop. Ježiši, to jsem nahodil moc. Oh no. Tak pěkně. Žralku. No. Tak. Chytím si to. Tak, přesně. A já doufám, že všechno běží. Oh yep. Tak. My bychom si pro dnešek mohli alespoň trošku rozšířit okolí. Počkej. On byl update? Ano, počkat lidi. Ano, počkej. Víte, co jsem teď zjistil? Že jestli to znáte alespoň trochu tu hru, tak jakože inventor, prostě crafting se odevírá tabem a zavírá. Ale já jsem zjistil, že to jde i Bčkem. Bčkem to jde i, OK? S tím nemám problém a budeme se muset vykraftit tu věc a na ní přímo nemáme. Jsem chtěla říct, že máme. Chce to tamhle ty blbosti. Ach jo, chce to tady ty blbosti. Pardon za menší seky. Hop. Česky. Tak, další dřevo. Nejprve to se doplavu, ne? A zpátky. Žraldo. Teď už máme na building hammer a tu se vykraftíme. A na podlahu budeme, ježiši. A to si můžeme rovnou savenout. Game saved. Tak. Potřebuju jeden provaz a 2 dřeva. Provaz si rovnou udělám. Takhle přesně. To jsem potřeboval. A já bych si mohl nachytat ještě nějaké tady ty blboustky. Spíš to nejsou blboustky. Tak. Dřevo. Dřevo je teď potřeba. Já jsem nic nechytila, jo. Tak, tamhle barel, ten by mohl jít. He! Ty fago, ten je moc daleko. Je moc daleko? Barela, pojď za mnou. Pojď si proto. Kamo, pojď si proto nesnad. Hop. Ne. Tak já pro ně budu muset doběhnout. Čus. Max, čus. Ježiši. Ten žralok mě zabije. Fuj, tady byl jdi pryč. Hele, v příštím videu mi napište, jak bychom se měli pojmenovat, OK? No. Fakt jakože jsem to říkal, že to bude krátký, takže pro tohle video by to mohlo být všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a já se s vámi uvidím u dalšího videa. Čau!